Nedávný nárůst pozorování neidentifikovatelných létajících objektů UFO nebo neidentifikovatelných leteckých jevů UAP donutil americké námořnictvo k vypracování oficiálních postupů, jak k těmto událostem přistupovat. Nebo spíše piloti donutili námořnictvo něco konečně dělat s těmito jevy na oficiální úrovni. Piloti se již roky potýkají s tímto fenoménem. Pokud v minulosti sebral armádní příslušník odvahu něco neobvyklého nahlásit, tak buď to musel snášet posměšky, nebo měl velkou obavu o svou kariéru. Od roku 2014 dochází k tomuto narušování armádního vzdušného prostoru pravidelně, řekl Joseph Gradišej, mluvčí náčelníka námořních operací. Dále dodal: Chceme tomu přijít na kloub. Musíme určit, kdo za tím stojí, odkud pocházejí a jaký mají záměr. Musíme zkusit najít cestu, jak těmto narušitelům zabránit v tom, co dělají. Z důvodu velkých obav Gradišej slíbil, že každé hlášení důkladně prošetří. Lou Elizondo, bývalý zpravodajský důstojník, uvedl pro noviny The Post, že nová směrnice námořnictva formalizuje celý proces nahlašování, což usnadňuje analýzu založenou na datech a dále odstraňuje stigma, se kterým se museli vojáci potýkat při nahlašování UFO. Dále prohlásil, že to je jedno z nejlepších rozhodnutí, které americké námořnictvo učinilo za několik posledních dekád. Christopher Mellon, bývalý zástupce náměstka ministra obrany pro zpravodajství a aktuálně člen senátního zpravodajského výboru, až tak lichotivý nebyl. Pokáral celou zpravodajskou komunitu z nedostatku zvědavosti, odvahy a hlavně neschopnosti reagovat na tak početné pozorování neznámých objektů. V některých případech piloti, kteří jsou vystudováni inženýři, prohlašovali, že pozorovali malé kulovité objekty letící ve formaci. Další uváděli, že viděli bílá plavidla ve tvaru tiktaku. Krom dronů většina letadel používá spalovací motory, ale tyto objekty neměly žádné sájení vzduchu, turbíny nebo výfuky. Mellon dále dodal: Je to celé velice záhadné. Často překračují rychlostní možnosti našich letadel. Mají skutečně radikální technologii. Představte si, že vidíte technologicky pokročilé plavidlo. Objeví se na radaru, vypadá velice bizarně. Nikdo nemá tušení, odkud se vzalo. Toto se děje na denní bázi a nikdo s tím nic nedělá. Piloti jsou už opravdu rozčílení a díky nim systém konečně vystrkuje hlavu z písku. Elizondo, o kterém jsme mluvili na začátku, ještě dodal: Tento druh aktivit je velice alarmující. Lidé si ale konečně začali přiznávat, že se v našem vzdušném prostoru děje něco, co je mimo naše chápání. Co si o tom myslíte? Když už americké námořnictvo něco takového přiznává, tak se opravdu něco začíná dít. Spousta ufologů spekuluje, že nás autority začínají připravovat na první kontakt. Další teorie je dost děsivá. Armáda nemá sebemenší tušení, co se děje. A toto je zoufalý výkřik, doufající, že se odborníci začnou hlouběji zajímat o dlouho zesměšňované téma. U tématu ještě zůstaneme. Za posledních pár dní se objevilo několik velice zajímavých videí a fotografií z různých lokací, na kterých můžeme vidět podobný fenomén.
Video je z Kalifornie a natočené bylo 22. dubna. Přínosné je, že objekt vidí několik svědků. Jak se z videa zdá, objekt je ve velké výšce. Dron to tedy pravděpodobně nebude. Díky silné záři není bohužel možné rozeznat přesný tvar. V popisku tohoto videa naleznete odkaz, kde je k vidění celé 16-minutové video. Toto video je z New Orleans a pravděpodobně z 25. dubna. V krátkosti zachycuje silně zářící objekt, který se pohybuje ve vyšší rychlosti. Trochu mi to připomíná helikoptéru se zapnutým reflektorem, ale kdyby to byla helikoptéra, tak bychom pravděpodobně viděli blikající signalizační světla, která již má i většina konzumních dronů. Co to tedy mohlo být? Video se objevilo na internetu 25. dubna. Pravděpodobně bylo natočeno ve Spojených státech. Opět je hodně svědků a neidentifikovatelné objekty, jak se zdá, jsou ve velké výšce. Pokud jsou objekty opravdu ve velké výšce, tak zrychlení, které můžeme na konci vidět, je nad možnosti dnešních dronů. Žádná signální světla neprobliknou. Člověk nesmí jen tak létat z drony, kde se mu zachce, a už ne vůbec nad městem. Poslední video je od našich německých sousedů ze Stuttgartu. Video se mi bohužel nepodařilo najít v lepší kvalitě. Ich sag doch nur, die machen was sie wollen. Aber voll schnell, ziemlich. Also, die sind schon weit weg. Jetzt überlegt man, was für eine Geschwindigkeit. Die guck jetzt wieder weg. Einer ist verschwunden. Jetzt sind beide verschwunden. Wo sind die hin? Was ist das? Co ve videích vidíte? Lampiony štěstí? Helikoptéru? Nebo si dovolíte spekulovat, že to jsou opravdu návštěvníci z jiných planet? Určitě se o svůj názor podělte v komentářích. Děkuji za vaši pozornost. Pokud se vám video líbilo, určitě ho lajkněte, nasdílejte a nezapomeňte se přihlásit k odběru.